nejvyhledávanější Češky a Češi. Jaromír tam není. Nejhezčí, tak ty možná jsme trochu. No, a jak se štipnej. Ty se bojíš, aby o tobě špatně nepsali. To jsi se ale pořídila mě, to je blbý. Sedni si, ale já ti jinak neřeknu ani slovo už. Ano. My budeme odpočítávat? No jasně. VIP Silvestr. Premiéra v sobotu ve 21 hodin na TV Barrandov.